že ona jde trikou, protože neumí anglicky. Já jsem to čekala. No tak tady tyhle byly všichni dobře, že jo? Jo, to šlo až na tu poslední. Sítě a cesta jsem... On mi dával, to si dělal, ne? Dělal vlastně to a ten, jo. Ten to řekl, že vyběhl dřív. Takže on je to jenom a že trošku teda kničel, ale že... No, řekl jí to. Řekl jí to, že vyběhl dřív, no, že než měl vlastně vybraný povel. To přišlo úplně v ten samý moment. Ne, on jí klepl a on vyběhl, víš? Ano. Myslím, že ty znalec, že on tam bavil turku, nebo jak si ty nepřipížoval, že tam vody vystačilo. Bylo takové, ne?